Takže čus! Nevím, jestli to všichni víte nebo nevíte, ale dneska už je 1. července. Takže tak, jak jsem slíbil na Facebooku, že 1. července bude vylosování naše velké soutěže. Byla opravdu velká, protože všichni ti, co jste sdíleli a dávali like na moje stránky, bylo přes nějakých 2200 lidí, což je úplně neskutečné. Takže vám všem strašně moc děkuju. Je úplně jasné, že všichni nemůžou vyhrát. Ale vyhrajou tři lidi, které jsem tam říkal, že první cena bude vlastně protein deluxe, tyčinky deluxe, tričko pimpam, to jest to bude nějaký kluk nebo holka, musím potom říct vaši velikost. Na druhé místo bude, jsou vlastně BCAčka, kšiltovka pimpam a tyčinky deluxe a na třetí místo vlastně bude shaker a tyčinky deluxe. Doufám, že ti, co nevyhrajou, nebudou moc zklamání, fakt si toho vážím, že jste to sdíleli, pro mě to byla docela makačka, protože všechny ty jména, co se jakoby sdíleli stránky, jsem musel vypsat na papír, nastříhat na listečky, abyste vlastně viděli, že to není nějaké takové losování, že si tam vyberu od oka tří jména. Vy to děláte poctivě, já jsem to taky se snažil dělat poctivě, jo? Takže mě napadlo tady to, tento způsob, že vlastně natočím video, abyste to vlastně všichni mohli vidět, že to losování je poctivé. Takže tady, jak můžete vidět, je tady přes nějakých 2200 papírků nastříhaných s vašima jménama, jo. Byl to prostě neskutečná práce a až jsem se sám sebe proklínal, co mám za blbé napady. Jo, takže tady jsou vlastně všechny jména. Nevím, jestli teď bude dobře vidět, takhle si to dám. V rukou nemám nic, jo. Teď to tady vlastně pořádně ještě promíchám. Nebudu se vůbec dívat, hlavně mi to tady nepadá. Takže jdeme na to, jste nervózní, já jsem tež nervózní, jo, v rukou ještě nemám nic. Takže vybereme prvního, ten bude vlastně na třetím místě, jo, takže na třetím místě, to znamená shaker a tyčinky deluxe. To je Daniel Baranec. Nevím, jestli to bude dobře vidět. Je to vidět? Vy to vidíte obráceně. Takže Daniel Baranec vyhrává vlastně co vyhrává? Shaker a tyčinky. Tady mi spadly nějaké listky na zem, tak je hned zvednu, abyste neřekli, že jsem někoho ošidil. Takže Daniel Baranec je na třetím místě, já se v rukou nemám nic. Půjdeme se podívat na nějakého dalšího. Ten vyhraje BCAčka, kšiltovku a tyčinky deluxe. Takže už mám. To je Marta Remenárová Kováčová na druhém místě. Tady to vidíte, nebo snad to vidíte. Takže Martě blahopřejeme, to je druhé místo. Ta vyhrává BCAčka, kšiltovku a tyčinky deluxe. A jdeme na třetí místo. Zase to promícháme. Ono to je fakt strašně hodně. Takže na prvním místě a uděláme se tady. Takže třeba tady tohle. Miroslav Michna a ten získává vlastně protein, tričko a tyčinky deluxe, jo. Takže máme vlastně všechny tři vítěze. Bylo to prostě udělané spravedlivě, tak jak jste mohli vidět, jo. Nebylo to žádný nějaký nesmysl, že to tam dám. A pak sám nějak vyberu nějaké jména někoho, koho znám nebo ne. Ne, prostě bylo to fakt dáno poctivě. Tady fakt 2200 papírku s vašima jménama. Takže ještě jednou velké díky. Soutěž měla obrovskou úspěch, takže zase vymyslím nějakou novou. Kdybyste měli nějaké nápady vy na nějaké soutěže, klidně napište. A uvidíme se brzo zase. Tak jo, mějte se hezky a čus!